Já vás zdravím u tohohle videa a jak už jste z názvu poznali, někdo mi naboural auto a z místa nehody ujel. Nehoda se stala v Mladé Boleslavi na parkovišti u koupaliště za benzínovou pumpou OMV v úterý 28.7.2020 zhruba mezi 11. a 16. hodinou. Bohužel na kameře to zaznamenaný nemám, protože mě ta kamera nenatáčí, i když je vypnutý motor a G-senzor, který v té kameře je, tak evidentně nefunguje úplně jak má. S řidičem Citroenu vlevo jsem byl domluvený, že si to můžu zaparkovat před něj. Nikomu jinému jsem potom v jízdě nebránil, lidi mohli normálně projíždět, úplně bez problémů. Takže já neznám vlastně poznávací značku, nevím vůbec, kdo to řídil, nevím nic. Jediný, co vím, takže to určitě byla Škodovka, protože plast, který ležel přede mnou na zemi, měl logo Škodovky. Vypadá to na nějaký kryt, asi přední mlovky, typuju, že nějaký Rapid nebo Oktávka, něco takového. Auto bylo pravděpodobně světlý barvy, protože u mě byl vidět jenom ten škrábanec, ale žádný pozůstatky po barvě tam nebyly, takže to bude asi bílý nebo stříbrný. To tady má někdo něco urvanýho? Snad to není od nás? Jsem mě zajímalo, co tam je urvanýho. Zkoušel jsem kamery od koupaliště, od fotbalového hřiště nebo i od pumpy, nikde nic. Zavolal jsem se i policajty, jestli nemají nějakou kameru třeba u křižovatky a vůbec nic. Bohužel buď to je atrapa, anebo je to z takové dálky, že sotva poznáte, jestli tam vůbec jede auto nebo kamion. Tak jsem v mezičase i obcházel ty auta okolo, jestli to tam ten blbec někde náhodou nezaparkoval a nezaparkoval. Přátelé, teď bych vás chtěl poprosit víc než kdy jindy, zda byste mi nepomohli viníka nějak najít. Lidi, kteří tam byli, nevšimli jste si třeba něčeho? Máte v autě kameru, která nepřetržitě natáčí a poslali byste mi když tak nějaký záběry? Já si klidně proklikám 5 hodin záznamu, vůbec mi to nevadí. Přece jenom je to Škodovka, bez krytu okolo přední mlhovky, těch by zrovna nemuselo být tolik, tak třeba se dohledá. Zkrátka za cokoliv, co by mi pomohlo viníka najít, budu moc vděčný. A kdyby se někomu náhodou povedlo viníka opravdu najít, nebo třeba jenom pomoct k tomu dohledání, tak mu dám i nějakou finanční odměnu. A kdyby tohle video viděl i ten viník, o čem pochybuju, tak klidně mi napiš a můžem to vyřešit. Díky moc, mějte se hezky, ahoj.